Co budeš kupovat? Co budete kupovat, teta? Mám tady protaku, vardála, jaký si jo, tady dál. No jo. Limonádo. Jedině tu vitu, to je jasný, jedině. A víte, já musím na žoupa, to myslíš? Ježišmarja, letojotě. Jo, to já znám. Jak jsi zdravá, dobrý? Ale... Teďka komuňu vám. Vedete odkáč. Jsem tě dlouho neviděla. No, pravda. Odkáč jdete. Vy jste mě vůbec nescházela. Cože? Vy jste nescházela? Že vám slípke nesou. Cože? Že mám co? Koza, že vám nedojí. Jsi mě oběsila? Ne. Jestli se mě zahojí, nebo... Jo, nedojí, Pane, rovno. Jsi tady válí. Jo, hovno, že vidíte. Jste, pane, co to je? Dědo, bude sednout. Ježíš, Teníčko. Tady máte rezervačko. Vaši to počtem. Někdo vežral serne. Ale dědo, to není pravda. Dědo, sedíte. To je parádačí, děda, bude sednout. Nás tady kolená jste vole. Ne, se dědo. Jaká jsi? To jsou záchody, ne? Tady. Teta, máte pravdu. Tak já máte nákop teda. Jste na nákop.